Tak vás zdravíme. Čau, čau. Dneska jedeme zase znova na tu studánku sudeckou, kouzelnou. Strašně se tam moc těšíme. Těšíme, no. A právě, že před týdnem, jelikož nám tam padla doba bronzová, tak jsme to už vlastně nahlásili archeologovi, takže jsme s ním měli sraz. A dneska tam asi vezmeme tu keramiku určitě. Dneska tam vezmeme tu keramiku a budeme kopat dál, no a uvidíme, co tam najdeme. Hlavně teď už čekáme na bus lidi, takže za 2 hodinky, za 2,5, tak nějak bychom tam mohli být, no, za 3, no, já na tom nejspíš místě. asi udělám i nějaký sestřihy na můj kanál RV Detektoring a myslím si, že to cítím v kostech, že to bude dobrý. Jo, dneska to bude dobrý video. Dneska možná rozkrajeme i ten sklep, jak jsem vám minule ukazoval. No, přesně tak a hlavně z toho důvodu, že my jsme tam ale našli podkovou, pak druhou, pak ještě k tomu vodku. Ještě sekeru, viď? A a tu vodku dobrou. Tak se dáme do nosu. Jo, no, že tam ještě dneska budeme. Jo, jo. Tak co, jdeme na jo, to? Jo, tak jdeme na to. Tak jo. Tak zatím.